Dobrý večer, vítejte ve světě celebrit. U každodenní zprávy nebo přehledu zpráv nebo přehledu drbu, abyste tomu rozuměli, ty zprávy, které říkám, nebo komentáře, které říkám, a já spíše komentuju, abych někoho naštval nebo rozčil nebo potěšil, nejsou jeden důležitější než druhý. Nebo začínáme méně důležitými zprávami a končíme důležitějšími. Takhle to není. To jsou prostě zprávy komentáře. A první bude o Tereze Kostková. Tereza Kostková je jedna z nejpopulárnějších českých, ona je herečka i, i moderátorka. A, a v ní se snoubí taková ta krása, elegance, empatie a takový ten princip náhradní dcery, nebo náhradní manželky. Jo. Náhradní dcery, to znamená, kdyby ta naše holka byla co k čemu, byla by taky tak krásná, elegantní, distingovaná, empatická a tak jako Tereza Kostková. Nebo Ah, je, kdybych já se byl býval lépe učil, kdybych já byl býval lepším člověkem, mohl jsem mít ti za manželku tak dokonalou ženu jako Terezu Kostkou. To je pravda. Ona ještě zosobňuje takovou tu velkou večerní. Já, já si myslím, že ta velká večerní, jako ona je v tom elegantní a tak jako hezky mluví a usmívá se, že to je takový symbol plesové krásy. Jo. Proto podle mě. Já vím, to jsou takový teorie. Jo. E, největší slávy dosáhla v tom Stardance, kdy v té velké večerní, v těch krásných šatech, tam jako moderuje ten tanec. Ale je, je to jako mimořádný zážitek s ní. Já se přiznám, že Marka Ebena, někdy ty jeho vtípky moc nemusím. Přiznám, že já ho neznám. Ani Terezu kostkou neznám. Někdy mi moc sympatický není, ale Tereza Kostková jo. A ta se teď svěřila že pro televizní obrazovku ji objevil Petr Salava. Jo. To je známý český di disk jockey, teď se říká di DJ, že jo. Prý to byl disk jockey, jakože měl desky, který nosil po diskotékách a pouštěl lentlivý písničky. Já si dokonce pamatuju, tak starý jsem že na jedné diskotéce byl chlapík, disk jockey, který přines celý kufřík magnetofonových kazet a pouštěli jednu po druhý a měl to nějak namixovaný a měl takový papírový seznam, to byly dřevní doby. Tak disk jockey Petr Salava s ní dělal pořád babeta, to, to, bylo na nově, to si asi nepamatujete, to byly asi tři nebo čtyři díly, pak to nechali být, jo. Měla dokonce moderovat ten slavný pořad o poklad Anešky České, což byl podle mě moderátorský jako vzestup nebo takový velký vstup do povědomí veřejnosti Marka Ebena. Teď je to občas na ČT3, už to vypadá opravdu jak z minulého století, ale tehdy se Marek Eben proslavil. A ona prý tehdy to nedostala od české televize, že, že vypadala moc jako holčička. No tak nakonec to dali dohromady ve Stardance a dej jim to pak jsou celebrity, který ne dvakrát musím, jo. Agáta Hanichová, ale ona mi taky nic moc špatného neudělala. já jsem tady říkal, že mi jednou přivedla do kanceláře její maminka Veronika Žilková, když u nás dělala, že Aguš bude psát nějaký komentáře, myslím, že do Instinktu, do časopisu Instinct vo VIP světě, no. Tak Aguš něco i sepsala. Akorát to místo v pondělí odevzdávala přes příští čtvrtek a nějak to celé vyhnilo a už jsem a, a už potom nevěděl. A slyším o na sociálních sítích většinou v souvislosti s těma chlapama, jo. což je takový smutný jo. z herecký rodiny maminka, slavná česká herečka, hlavně hrozně hyperaktivní ženská, která zná úplně každýho. Jo. A já předpokládám, že Veronika Žilkova tak jako šla za mnou a chtěla pro Aguš práci nějakou, tak takhle oběhla všechny v televizích, u filmů, v časopisech a podobně. A Aguš nic. Jo. Aguš se na to vyprdla a živí se tím, že dává fotky na sociální sítě. Takhle. Někdo chce být třeba doktor, jo. někdo chce letět do ve smíru. A Aguš si pořizuje nový chlap a fotí se s nima. Takhle, dobrý. Ale tentokrát tvrdí, že je s tím konec. Jo. že teď má jako toho nového chlapíka, což je seriózní člověk, opravdu vzdělaný člověk, který něco umí, je to lékař a opravdu uznávaný lékař, jo. Tak jsem zvědavý, jak dlouho to s ní vydrží, jo. Ona tvrdí, že ona s ním chce vydržet do konce života. Otázka je, jestli on taky bude chtít, že jo. Tak a teď drby. Carlos Vémola, můj oblíbenec. Já, já, se opravdu vážím. Opravdu je to dobrý sportovec a hlavně pro ten svět bojových sportů dělal strašně moc. Přilákal k tomu pozornost tisíců kluků a z těch nebo deseti tisíců kluků a z těch deseti tisíců kluků tisíc přijde nebo tisíce možná přijdou do tělocvičen a i kdyby 100 u toho sportu zůstalo, tak za to Karlosovi Vemolovi patří jako neskonalý dík, protože ten svět bojových umění, které já mám tak rád, box, kickbox, i to MMA, tak nějak polo umíral. No. Uh, ono to bolí, ono je to těžký. A přeci jenom v dnešní době, když ten život můžete mít lehčí, jednodušší, bezbolestný, tak to není takový lákadlo. A Carlos Vemola k tomu sportu přived jako tisíce mladých lidí. Tak to jsem rád. Za druhý, on přivolává pozornost nejen tím boxem, respektive zápasem MMA, Mixed Martial Arts, smíšená bojová umění, ale taky svým soukromým životem. Já myslím, že si to užívá, jo? že on je v pohodě. Ty rozmíšky s jeho ženou Lelou a věčné návraty a rozchody a tak. Víte, v boxu totiž platí jedna věc, a teď, se ne, teď nemluvím o Carlosovi. Vždycky největší kšeft je poslední zápas a první zápas. Jo. Jsou některý boxeři, kteří končili kariéru několikrát. Protože když slavný boxer nebo zápasník řekne, tohle je můj poslední životní zápas. No tak přiláká strašně velkou pozornost. Přijde tam strašně moc lidí. Oni některý zpěváci to taky tak dělají. Jo, tohle je můj poslední koncert. Představte si, že Hanka Zagorová by řekla, tohle je můj poslední koncert. No tak vyprodá nejen O2 arénu, ale letnou. Jo. A pak by si to rozmyslela a řekla, no, tak pro velký úspěch to nebyl poslední koncert a přidám ještě jeden poslední koncert. A když přijde dost lidí, tak potom bude opravdu ten poslední, chápete? A takhle to jde pořád dokola. No a v boxu to taky tak je, jo. A teď má být zápas v boxu mezi Carlosem Vémolou a Marpem. To je zpěvá kraper. A on, tenhle ten kluk jako boxovat umí. Oni jsou to rozlišný styly. MMA, to se bojuje i na zemi, jsou povolený kopy, když to v boxu eh, máte jenom pěsti. Jednoduše řečeno, v MMA máte pěst, loket, koleno, <laughs> holení. když to v boxu máte jenom tu pěst. Jo. A Marpo je dobrý boxer, on to umí. Prostě to není žádná celebrita, která se naučila boxovat za dva měsíce a teď se u toho fotí u boxerského pytle. Carlos Vémola boxovat taky umí, ale jako čistokrevný boxer to není. Je to spíš zápasník. No a on si na něj věří, ten Marpo. Akorát ten zápas měl být v listopadu. Oni na sebe poštěkávají, to je normální, boxeři to takhle dělají, poštěkávají na sociálních sítích, různě si vyrožou. Oni to takhle dělají, boxeři, to je v pořádku. A teď bude v květru. Tam je několik ale. Jestli se Karlo Vemola dá dohromady, on je teď zraněný a jestli bude zdravotně v pořádku, tak Marpo nemá žádnou šanci. Protože sice je lepší boxer, to jo, ale je o dost lehčí a řekl bych, že Vémola bude hrozně zarputilej. Já teda vsázím na Karlose, ale je to box. Dokonce konce vteřiny toho zápasu nebo dokonce konce poslední vteřiny toho zápasu nikdy nevíte. A teď dobrá zpráva. David Gránský, slavný český herec, takový ten idol žen. <laughs> takový ten hezoun, Fešák, dobrý herec, to jo, ale je to jako pěkný kluk. Taková ta generace těch třicátníků, už je trošku mladší než ten Mádl Kotek a podobně. Ty třicátníci, kteří jsou fakt jako prvoplánovitě jako mužný a pěkný a ženský je mají rádi. A vždycky, když se takovýhle kluk objeví na titulce televizního magazínu, tak se to jako prodává. Akorát teď si myslím, že se to prodávat nebude. Hejte, tyhle ty věci se nemají oznamovat takhle jakách. Protože on se svojí manželkou čeká děcko. Oni jsou spolu 13 let, čekají dítě. Neřeknu, jestli to bude chlapeček nebo holčička, ale to máte úplně jako jedno. Potíž je v tom, že nikdo pořádně ještě jako přesně nevěděl, že je ženatej. A nikdo přesně nevěděl, jak moc vážný to je. Teď ví, že to vážnější být nemůže, protože jeho žena je těhotná. Žena to je. Takže bych řekl, že počet faninek, který si na něj myslí a sní si o něm, dra dramaticky půjde dolů. To takový Karel to udělal líp. Ten takhle ty faninky nechal desítky let čekat a doufat. Granský to vzal hákem, no. Tak holky, blbý. A teď jedna taková legrační věc, jo, která mě baví. Existuje chlapík, který se jmenuje Petr Vojnar. To prý má být nějaký moderátor nebo co. Já ho nikdy moderovat neviděl, ale uznávám, že možná jsem nedostatečně koukal na televizi Nova nebo tak něco. Nevím. Já jsem ho začal registrovat v okamžiku, kdy si nabrknul Luci Vondráčkovou a začal jsem si z toho tady dělat srandu, že si zase odbrnknuli, že už to nejsou spolu a tohle a a pak jsem si z něj dělal srandu, že je divný, že vyzvedával na, na letišti do Dominiku Gotovou a vedí, vesí k tomu Grilotimu nebo co, a dával dohromady duet toho itala, toho Grilotyho s Dominikou Gotovou a celý ten bizár, který okolo byl. To je jedno, to bylo minulý týden. Dominika Gotová už odfrnkla zpátky do Finska a tu letenku jí koupil buď ten Vojnar, nebo ten Grilloty, pač sama na to neměla, pač tam nějak je ze sociálních dávek, že nebo co. No a ten Vojnar asi, protože už se teď nebude psát o duetu Grillotyho, toho Itala podivného s tou podivnou paní Gotovou, tak si, si vybral za cíl mě, mě jo. že prej si to hodlá se mnou vyjasnit. Hledajte takhle, pane vojnar, já vás neznám, jo. Já, já nevím, ale j, já jsem dřív boxoval, prosím vás, ne, nesnažte se mě mlátit, protože když mě budete mlátit, tak já vás pravděpodobně zmlátím. To je jako jedna věc. Druhá věc je, jo, nadávat mi samozřejmě můžete, já, já bych jenom protestoval. Protestoval bych proti tomu, že prej jsem vysedlej, zasedlej na, na, na ženy, že když je někdo žena, že se nesmí kritizovat. On říkal, že on má Lucku Vondráčkovou a, a tu Dominiku. A že já, když se vošklivej na ženy, na tu Lucku a Dominiku, že to ne, že si to se mnou vyřídí, že nikdo nebude vošklivej na, na ženy. Hlejte, to já ne, takhle nemyslel, pane Vojnar, jo. To takhle nebylo. Já si jako nemyslím, že když někdo je u umělec, jde ven na veřejnost a snaží se získat tu pozornost veřejnosti a pochvalu, a, a úplně to zvrtá a, a je to blbý, takže mu nesmím říkat, že je to blbý, poněče žena. To není fér. Třeba o Dominice Gotový jsem řekl, že má takový divný život a že to je, což je pravda. Jo. A tady to umělecké dílo s tím Vojnarem a s tím Grilotym není umělecké dílo a že je to blbý. A to si teda trvám, pane Vojnare, že na to mám nárok říct svůj názor, že je to blbý. Volucce jsem nic nic neříkal, vyjma toho, že má blbý písničky a blbý filmy Vondráčkovi. A že vždycky řeknu, že má blbý písničky a blbý filmy, tak mi píše její tatínek, ať neříkám, že to jsou blbý písničky. A teď mi nepíše její tatínek, teď mi to vzkazuje přes bulvár její, já nevím, jestli partner nebo ex-partner, nebo kdo to je, ten pan Vojnar, jo, tak helejte, takhle, pane Vojnar, on se pustil do nějaký debaty s Jaromírem Soukupem, na Facebooku, myslím, nebo někde, nebo na Instagramu, nevím. Ale to ne, jsem nebyl já. To byl falešný profil. Já mám na Facebooku, Instagramu a tom, e, Twitteru a tak spousty různých falešných profilů, ale jeden, je, jenom jeden je můj. Ty ostatní já nemůžu, co, ne, za to, co vám píšou, pane Vojnar, já nevím. On, oni mu psali, že jsem vůl, teda on, že je vůl, chápete. Ale já to nebyl, chápete. Takže on se rozčiloval úplně zbytečně. On se hrozně vytočil a pak mu podle mě někdo řekl, že to nejsem já. Tak jsem vám chtěl říct, pane Vojna, helejte, neblbněte. Lucka normálně má můj telefon, jo? já jí znám, před 15 lety jsem jí vydal. Ne, nic jsem s ní neměl. Ne, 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 nerozčilujte se, pane vojna. ne, opravdu ne. Ne, ne opravdu jsem s ní nic neměl. O, opravdu ne. A normálně má můj telefon. Máme společní kamarády. Je, jestli něco tohle, tak mi to nepište na falešní profily. A normálně, lucce řekněte, ať vám dá můj telefon a zavolejte mi. Akorát, jestli s ní nejste, tak ona vám ho nedá. Tak a teď můj oblíbený Instagram, teda oblíbený, v uvozovkách oblíbený. Tentokrát Instagramová aféra Dáši Havlový. Aféra, no. Helejte, Instagram má vypadat, že jsou všichni šťastný, spokojený, bohatý a furt nadovolený. A když tam někdo dá fotku, kde není šťastný, bohatý a furt nadovolený, tak to není dobrý Instagramer, nebo jak se tomu říká. Protože přeci normální je, že na Instagramu jsou všichni šťastní a pořád nadovolení. No a když někdo tam dá fotku, že vypadá jak nadovolený, no tak se do něj pustí, že vypadá moc jako nadovolený, chápete? Že já nevím, já už se v tom vůbec nevyznám, proto nám ne, žádný fotky nedávám, protože člověk neví, co tam má dát, to nejde. A teď zase nadávají Dáše Havlový, že prej si vrázky vyhladila nějak tím Photoshopem nebo čím, že je určitě má mít, protože už má roky a na té fotce ne, nemá. Zatímco kdyby je tam měla, tak by zase nadávali, že není vůbec šťastná na dovolený. No, to, to je začarovaný kruh. A Daša Olová říkal, hejte, trhněte si nohou. Já jsem byla strašně unavená, tak jsem si to trošku uh, vylepšila. To je normální, to na, fot, na, na Instagramu dělat i všichni, chápete. Ale já se za svůj věk nestydím a to je pravda, protože spoustu fotek, uh, kde je, který dává sama a nebo jí fotí bulvár a tohle je normální, tak jak prostě je. A vypadá krásně na ty roky. Akorát s tím Instagramem je to prostě napitel. Když nejste nadovolený, tak nejste vůbec na Instagramu. To není vůbec normální život. Jo, jsou do, ty udřený celebrity, který jedou z dovolený hned na dovolenou. Jo, to je, je strašně. Představte si, jedete domů a musíte vybalit a hned zase zabalit a ráno brzo vstávat a zase být na tom blbým letišti a zase prostě jet na dovolenou. Co je taková Veršova. Jo, ta, ta je pořád na dovolený a vždycky vz, v, zatáhne břicho, vyprsí se a řekne, že je na dovolený. To byl takový vtip. Říkala ho Jitka Zelenková, že byli s Karlem Gottem ve východním Německu na koncertě a že šli s holkama z toho, ty, ty doprovodní zpěvačky, že šli na, na pláž a byli tři. Jo? A Karel Gott, jak se mu líbily holky, to jsme tady říkali, tak viděl z dálky tři holky na pláži, tak prej zatah břicho a takhle tam jako šel a Jitka Zelenková na něj volala: Karle, neblbni, ať se ti nic nestane, to jsme jenom my. No, tak ta Verešová, ta, takhle, jo. To je hrozná dřina, jo. Každý den ráno se musíte namalovat tím samovopalovacím krémem, pak pořád vtahovat to břicho, furt se uh, fotit a tohleto. A když jí nadávali, že nic nedělá, že jezdí z dovolený na dovolenou, jo. Tak říkala teď, že ne, že to takhle není, že dře jako kůň a teď opravdu ta ženská to normálně napsala, jo? že on, oni žijou úplně jako na dovolený, jo? to je úplně mimo. Že to není pravda. Že taky hrozně dře, že ráno vstává a že dělá rodině snídaní a že pak musí do práce do nějaký kanceláře, kde to, jako, když není na dovolený, tak že se stará o marketing nějakých firm. Helejte, takhle, paní Verešová, jestli dáváte za příklad toho, jak dřete, že ráno vstanete a pak ještě musíte manželovi a dětem udělat snídani, tak vám chci říct špatnou zprávu. To je normální součást úplně všech familií. A teď je další důležitá zpráva. M moje oblíbenkyně, Do Dominika Gotová, to je umělkyně, influencerka, a sociální případ. Tak ona jela zpátky do Finska Potom tom ohromujícím úspěchu, který tady udělala s klipem s Grilottim. To si naučte. Grilotti, Grilotti e Domenica je nový pěvecký duo, poměrně bizerní, ale hele, takhle, když mohlo uspět duo Eva a Vašek, nebo Eva a Yamaha, ne, to byla sama Yamaha, myslím, tak proč by nemohl uspět Griloty s Dominikou, že to je celkem srozumitelný. Tak, tak ona odletěla zpátky do Finska, Proč tu letenku jí koupil ten Griloty nebo ten Vojnár, podle mě, já nevím. Ale jak jste viděli, úplně sama. Jo, jak kůl v plotě. Miloš Jakeš a Dominika Gotová jsou kůly v plotě. Ona sama si tahla kufr. Když přijela, tak tam čekal Vojnar s ochrankou. A teď nic, sama tahla kufr. A Vojnar jí nepomáhal. Ten, co má tu Vondráčkovou, co mu nechce dát to moje číslo, tomu, tomu uh, uh, Vojnarovi, tomuhle. A vo, on s asi nejel na letiště proto, že psal si se mnou. To byly hodiny, to byste viděli, on to hned sdílel, co jsem si s ním psal. Ale to jsem nebyl já, to byl někdo jiný, já nevím, kdo to byl. A kvůli tomu ona, chudák, táhla ten kufr do druhého patra nebo kam. Šílený. A teď důležitá zpráva, jo. Petr Rychlý, aby to bylo jasný, jo. na rozdíl od toho vojnara, o kterým jsem tady tak hezky hovořil, jo. on fakt něco umí, to je vynikající herec. Byl v angažmá divadle na Vinohradech a je to jako vynikající herec. Já ho znám a kromě toho je to bezvadný chlap, jo. to je pravda, on je hrozně bezvadný chlap a dobrý herec. Tak všechno, co řeknu, prosím, ten, prosím vás, pane Rychlý, neberte osobně. Ale takhle, existuje seriál Ordinace v Růžový zahradě. Ten se točí asi 15 let nebo co a televize Nova udělala hrozný fuck up. Oni to dávali vždycky v úterý a ve čtvrtek, asi deset let nebo jak dlouho. Každý týden v úterý a ve čtvrtek. Diváci byli přikovaní, aby sledovali osudy Čestmíra Mázla a Dany Morávkový, která tam hrála taky nějakou roli, ale já si nepamatuju, jak se jmenovala ta paní, co hrála Morávku. Vím, že to byla potvora hrozná. Jo. A ten Mázl, teda rychlý, tam učinkoval asi deset let. A oni, ta nova, když udělali na primě ten seriál Slunečná, jo, to dávali taky v úterý a ve čtvrtek, jo, tak se jim to moc nedařilo a po deseti letech ta slunečná byla víc sledovaná než ta ordinace. A ta nova si řekla, no, když nemáme tolik peněz z reklamy, jo, protože ta slunečná nám je bere, ta prima, tak my to dáme na to vojo. A vy si zaplatíte, za, za to koukání se na nový díly ordinace, jo, a, a vy ho jí milujete, tu ordinaci, a zaplatíte nám tolik peněz, že to bude víc peněz, než kdyby jsme to vysílali na hlavním kanále a dostali ty prachy z reklamy. Akorát, že se jim na to ty diváci vyprdli. Oni se jim na to vyprdli a za nový díly ordinace ne, nechtějí platit. Takže to je v pytli, jo. Nova ještě chtěla to dát na nějaký to Nova Gold, ale tam na to vůbec nikdo nekoukal. Asi je to v pytli. Je to v háji. A oni si říkali na nově, je, to, to je blbý, protože eh, oni neměli tolik rádi čestmíra mázla, toho rychlého. My jsme si mysleli, že když to dáme na internet, tak oni bez něj nemůžou být, ty diváci. A zaplatěj nám za to koukání se na mázla. No a vůbec to ne, takhle ne, nebylo. A oni teď nechali mázla zamordovat. No. Eh, mexický komando ho zabilo. A internet tím žije. Moc nežili tím koukáním na tu ordinaci na tom internetu. Když to dávali na, na hlavním kanálu nový, tak koukali lidi. Ale na tom internetu ne. Ale dělají si z něj prdel. Teda srandu. Jako ordinace Mexiko, že a víte, co to je taky, jo. Ty scenáristi těch televizních seriálů, ono, když se to točí deset let a pořád se může něco každý den se něco psá, tak to není jeden, jo. To nevydrží nikdo, deset let psát ordinaci v Ružový zahradě, to nejde. To i kdybyste byli na v pavilonu číslo 8 v Bohnické léčebně a se svýma kamarádama tam na pokoji to psali, tak to nemůžete vydržet. To oni vás dali na, na, na nějaký uzavřenější pokoj, jo, to, to nejde. A já mám takový pocit, že právě tam, Některý z těch scenáristů vymyslel, že ho mexický komando nebo venezuelský nebo jaký kolumbijský za zabije toho mázla v naší český nemocnice. Chápete to? Zavražděn Mexičany. Hrozný. Já, já jenom jsem, jsem rád, že se to nestalo v době, kdy to šlo na hlavním kanále a bylo to populární v té ordinaci, protože to by třeba, já nevím, vyhlásili válku Mexiku nebo něco takového, to by bylo hrozný, nebo by lidi napadli nějakého chudáka Mexičana nebo vypálili Mexickou hospodu. Naštěstí Rychlý to prej jako přežije. Jo, že prej, to je jenom tak, ale pozor, jo. to je prej jenom tak. On není zavražděný, on je unesený těma Mexičanama, jo. <laughs> A oni ho vrátí do té ordinace, ale dají to proti zo kde je taky ta Burešová, chápete? A ten, ten rychlý, který se vrátí z toho Mexika, porazí Burešovou. Já slibuju, že už nebudu pít a zítra zase ve VIP světě naschledanou.